Dobrý den, přátelé, vítám vás u prvního videa z takové minisérie o jednom z nejdůležitějších čísel na světě. A pokud hádáte, že to bude číslo pi, tak máte pravdu, bude to číslo pi. Pi je jedna z nejdůležitějších, nejúžasnějších a nejfantastičtějších konstant matematických. A tak jsem si říkal, že by si zasloužilo aspoň jedno, dvě, tři videjka. Takže tohle je první video, takové jako malinká ta série o číslu pi. Dobře, v prvním videu si řekneme, co to číslo pi je. A než se k tomu dostaneme, tak si nejdřív řekneme, co číslo pi není. A asi víte, že pi se značí tímhle tím řeckým symbolem. A rovnou můžu tady napsat, že pi není 3,14. Jo? Pro někoho to možná bude jako překvapení, že jo? Protože do nás jako celou dobu, aspoň do mě, tloukli pi je 3,14, jo? Do někoho dokonce, někomu třeba stačí, že pi je 3, jo? Tak prosím vás, pi není 3,14 a proč není pi 3,14, tak k tomu se dostaneme za chviličku, jo? Budu to potom o tom hodně docela mluvit. Takže pi není 3,14, dokonce pi není ani 3,14159, jo? Kdo z vás umí třeba jako delší ten desetinný rozvoj, tak ani toto není pi. Jo? Pí je totiž něco mnohem víc, že jo? Asi víte, že to pí pokračuje do nekonečna. Budeme si o tom za chviličku povídat. Tak, co dál pí není? Prosím vás, pí není úhel. Jo? Pí není úhel. No dobře, ale jak to, že se teda říká, já nevím, pravý úhel to je pí půl, nebo že se říká, kolik je sinus pí šestin, nebo pí čtvrtin a myslíme tím sinus nějakého úhlu. Jo? Tak, prosím vás, úhly se měří ve dvou jednotkách, a to buď to ve stupních, anebo v radiánech. Jo? A to jsou ty jednotky. Pí je to číslo. Prosím vás, pí je nějaké číslo, nebudu říkat jaké zatím, protože to nevím. Je to docela zajímavý, jo? Tohle, to ještě o tom budu mluvit, ale schválně zkuste jít po ulici a zeptat se, prosím vás, kolik je pí? Jo? Prosím vás, kolik je pí? A buď to se na vás budou dívat divně, že jo, anebo řeknou pí, co, no a pí je 3,14, ne? A hrozně by mě zajímalo, jestli vám někdo řekne, já nevím, jo, a kolik je pí, že jo, tak správná odpověď by měla být, já nevím, jo, anebo by vám měli dát nějaký definiční vztah, no, budeme si o tom za chvilku povídat. Tak, takže pí je nějaké číslo, jo, takže pí je úhel stejným způsobem, jako je úhel 30, jo? Když řeknete 30, je to úhel? Není. 30 stupňů je úhel. Stejně tak pí čtvrtin radiánů je ten úhel, jo? Akorát, že my to prostě máme tak zajetý, že jsme líní říkat ty radiány, nebo se na to trošku zapomíná, že jo? A prostě říká se pí čtvrtin je úhel 45, který je stejný jako 45 stupňů, jo? Nebo pravý úhel, že jo, je pí půl, jo? Ale není to tak, jo? Prosím vás, je to pí půl radiánu, musíte tomu dodat tu jednotku, jo? Stejně tak jako 30 není rychlost, jo? Rychlost je to, až když tomu dáte nějakou jednotku, kilometry za hodinu, metry za sekundu. Stejně tak jako 25 není úhel, ale když řeknete 25 stupňů, tak to je úhel, tak pí čtvrt, pí šestin, 2π a tak dále, není to úhel, jo? Dokud tomu nedám tu jednotku radiány, jo? Tak, dobře, tak to bylo jen takový na úvod. Takže co to teda pí je, když to není ani 3,14, ani to není úhel, jo? Tak, prosím vás, pí je jakási magická konstanta, já říkám magická, protože téměř působí magicky, jo? A má hrozně moc společného samozřejmě s kruhem. A když si nakreslíte dokonalý kruh, a bude to opravdu kruh a nebude to takováhle brambora, a spočítáte si, nebo změříte si průměr toho kruhu D a změříte si obvod toho kruhu, jo, tak pi je poměr mezi tím obvodem a tím průměrem. Jo. Možná znáte vzoreček, že jo, že obvod kruhu se vypočítá jako 2πr, jo, a
nebo jako, což je to samý jako PD, že jo, protože R je polovina průměru, jo, to znamená buď to dvakrát průměr krát P, anebo PD, jo. Tak prosím vás, tohleto ve skutečnosti není vzoreček pro výpočet obvodů, jo, ale je to vztah pro výpočet toho pi, jenom si to prostě vydělíte tím Dčkem, jo, a dostanete, že pi je obvod lomeno ten průměr. Tak a teďkonc, proč to není vzoreček pro výpočet obvodu, jo? Samozřejmě my ho tak používáme, že jo, ale má to co společného s tou hodnotou toho čísla pi. Ono se totiž ukazuje, že když vezmete libovolný dva kruhy, ať je ten kruh jakkoliv velký, když tady nakreslím nějaký jiný kruh, který bude mít jiný průměr, jo, třeba D2 a bude mít obvod O2, tak když vydělíte to O2 lomeno D2, tak zase získáte pi. Takže to je jako zajímavý. Jo. Už to samo o sobě, když podělíte obvod kruhu jeho průměrem, že získáte neustále tu stejnou konstantu, tak už to samo o sobě je neuvěřitelně zajímavý a je to velmi jako nepravděpodobný, jo? Tak, no a ještě zajímavější na tom je to, že to číslo pi je hrozně speciální, není to jako 3 nebo 3,14 nebo tak, neboli není to takzvané racionální číslo, je to číslo iracionální a to znamená, že má nekonečný, že nelze vyjádřit ve tvaru zlomku a ve kterém by vystupovaly celá čísla a že tedy lze vyjádřit pouze jako desetinné číslo s nekonečným desetinným rozvojem, který není periodický. Co to prosím znamená? No znamená to, že tadyhle to 3,14159 je jenom první, že jo, 6 platných cifer toho čísla a že následuje nekonečně mnoho dalších a mohli bychom pokračovat až do aleluja. Jo. A je jenom jedno jediné číslo pi, které má ty vlastnosti, které v matematice má, například, že to je poměr obvodu kruhu a jeho průměru, nebo že, a teď bych mohl vyjmenovávat bambilion různých super úžasných vlastností, které prostě číslo pi má, ale je jenom jedno jediné takovéhle číslo a je to číslo pi. A je to díky tomu, jaký má ten desetinný rozvoj. Jo? Prosím vás, je to tak, že kdybych změnil jedinou cifru v tom desetinném rozvoji, tak už to nebude číslo pi a nebude mít žádný z těch vlastností, který číslo pi má a úplně ztratí svoji výjimečnost. Takže proto jsem říkal, že pi není 3,14. Jo? Protože když vezmete, že pi je 3,14 nebo 3,14159 a řeknete, to je pi, jo? Tak to je jako kdybyste tomu číslu vyrvali duši z těla, protože to, co dělá pi tím, čím je ten nekonečný desetinný rozvoj. Je to ta jeho skutečná hodnota. Jo. A vtip je v tom, že my neznáme a ani nikdy nemůžeme zjistit, jaká je přesná hodnota čísla pi. Jo? My vždycky jsme schopni určit to akorát na nějaký počet desetinných míst. A momentálně tuším, je to asi 11,3 trilionu nebo 13 trilionů, teď nevím, jo, nějak, tak najděte si to na Wikipedii. V roce 2015 to bylo asi 11 trilionů, mám pocit, jo. To je 10 na 13 jako platných cifer, jo. Víme, jaký je ten rozvoj toho pi, jo, na 11 trilionů desetinných míst, ale to vůbec neznamená, že bychom věděli přesně, kolik to je. A proto ta odpověď, kolik je pi, já nevím. A nikdy to vědět nebudeme a nikdy to lidstvo nebude vědět, protože to je nekonečný desetinný rozvoj, který se nikdy nezačne opakovat. Jo? Takže jakýkoliv konečný počet cifer toho desetinného rozvoje my zjistíme, tak stejně bude ještě zbývat dalších nekonečně mnoho, který nebudeme znát. Jo? Takže proto. No a vrátím se zpátky k tomu vzorečku. Jo. Jelikož my nevíme, to je hrozně zajímavý, že jo? My vůbec netušíme, kolik toto pi je. Jo? My samozřejmě můžeme použít nějakou aproximaci. Nám třeba stačí říct, no ale mně stačí znát tu hodnotu na 5 desetinných míst. Jo? Tak pak ano, ale to používáme jenom nějakou přibližnou hodnotu a
nepoužíváme skutečnou hodnotu čísla pi, jo? Takže zaokrouhlujeme, což je v pořádku, jo? Protože my stejně nejsme schopní ten poloměr změřit s nekonečnou přesností, že jo? Vždycky je tam nějaká chyba, takže to nějak zaokrouhlíme. Zkrátka řekneme si, chceme znát poloměr na, já nevím, 0,2 místa, jo? Nám máte nějaký měřítko, že jo? Nějaký měřidlo. Takže proč byste nepoužívali pouze pi, řekněme, s platností na 0,2 místa, jo? 3,14. Pak je to v pořádku. Ale je dobrý si to uvědomovat, jo? Že vlastně tím, že vypouštíme ten zbytek toho desetinního rozvoje, že vlastně se dopouštíme jakési chyby, jo? Která je třeba srovnatelná s chybou měření toho poloměru. Jo? A současně s tím tady bych chtěl říct, že pokud tohle je taková jako věc pro inženýry a pro fyziky, že pokud si dáte tu práci s tím, že ten poloměr toho kruhu změříte třeba s přesností na 10 desetinných míst, jo? Máte nějaký úžasný měřák, prostě mikroskopický, nějaký nanometr, tak a potom použijete to, že do výpočtu dáte pi s rozvojem na 0,2 místa nebo na 0,5 míst, tak se to právě totálně zazdili, jo? Protože jste jako přebili tu přesnost toho svého měření nepřesností, s jakou používáte tu konstantu pi. Jo? A úplně stejně naopak, pokud si změřím poloměr s platností na 0,2 místa, tak vůbec nemá smysl uvažovat pi s rozvojem na 0,1 míst nebo na 50, protože stejně mám blbě ten poloměr, jo? A je tam ta chyba toho měření. Takže, tenhle ten náš starý známý vzoreček O rovná se 2πr, obvod je 2πr, nebo obvod je πd, ve skutečnosti to není vztah na výpočet obvodu, protože nevíme, kolik je tohleto číslo. Ve skutečnosti je to definiční vztah, po té, co to vydělíme tím dčkem, nebo těma dvěma r, definiční vztah, jak vypočítat číslo pi, jo, nebo jak ho zjistit. No samozřejmě, vás dneska se to nedělá tak, že by se kreslily kružnice a měřily se jejich obvody a měřily se jejich poloměry a dělilo se to mezi sebou, jo. Díky tomu, že to pi má tolik zajímavých vlastností, tak existují spousty a spousty způsobů, jak to pi vypočítat, jo, pomocí různých řad. Sčítají se nekonečné řady. Takže to je jeden, to jsou způsoby, jak to dneska počítače počítají, jo. A my nebudeme jako počítat pi na x desetinných míst, jo. Akorát jsem chtěl, abyste věděli, co teda to pi vlastně je, že to je poměr obvodu a průměru kruhu. A tím, že to pi má nekonečný desetinný rozvoj, jo, který se nikdy nezačne opakovat, tak je velmi pravděpodobné, pozor, není to jisté, jo, ale je velmi pravděpodobné, že tam najdete různé podsekvence, různé řetězce čísel. Jo. Takže například, když bych chtěl v tom desetinném rozvoji najít svoje datum narození, tak ho tam pravděpodobně najdu. Pokud bych tam chtěl najít třeba jakékoliv, řeknu, konečné, určitě konečné číslo, jo, tak je jistá šance, že ho tam najdu. Prosím vás, není to tak, že by to bylo 100%, není to 100% jistota, že tam najdete úplně každý konečný podřetězec, není to jisté, ale pokud ty podřetězce budou krátké, to znamená, vezmete si, já nevím, řetězec délky 10, 20, 50, 100, tak je vysoká šance, že ho tam někde v tom desetinném rozvoji najdete. Jo? My si to spolu ukážeme, já vám ukážu desetinný rozvoj čísla pi a zkusíme si tam najít nějaké zajímavé podřetězce a ukážu vám nějaký zajímavý body v tom desetinném rozvoji, jo? V dalších videích. Tak jo, super. Přátelé, děkuju, uvidíme se u dalších, mějte se krásně. Čau!